Dobrej, dobrej. To nějak fouká, sakra. Dnes máme takovou netradiční hledačku. Už je 6 hodin odpoledne, já normálně chodím vždycky zásadně dopoledne. Ale když jsem nějak naskytla příležitost po práci si na chvíli skočit, jsem vyrazil takhle za Prahu kousek, ale je to takovýhle masakrózní políčko. Takže to je nejhorší, no, člověk fakt neví, kam má jít, no, takže tady nějak tak budu bloudit chvíli, mám nějaký 2-3 hoďky, tak uvidíme, jestli vůbec něco padne, no. Ani bych se moc nedivil, kdyby ne, jako. Tady to je vyzbíraný určitě. Po 10 metrech tady máme první signálek. Ako je to docela to hezky povláčený, pěkně rozmlácený. I když až takový moc sypký, no. No, nejlepší, když ta půjde taková ucelená, no. Tak vidíme. Tyhle vzduchové kapsy se mi tam moc nelíbí. Ale... Brokovka na první. No paráda, to. Nevím, no. On to tady může být docela prochozený, no. Tyhle ty pražský políčka. Teď jsem tady měl krásný signálek. A je to tady mincičko, vypadá to na kačku. Jo. To bude korunka první republika, ale takový nic moc stav, no. Jinak teda už padlo pár bordílků. Jako já mám fakt jen chviličku, tak se nějak nebudu, chci to říkat slušně, zaobírat s tím točením. Takže prostě, když něco najdu, tak to natočím. A když nenajdu, tak to nenatočím. No, další hezký nález, klíč. Jinak samý bordel, no, prostě klasický pražský políčko, no. A může tady něco překvapit. Ale to, že vykrejcárek, je to takový tenký. Vypadá to jak nějaký krejcárek 1812. Tak já to možná očistím trošku, no. Tak to by bylo dobrý. No, tak dle toho prstence je to 1812. Ale jako... Je těžce sežranej, no. Tak tohle políčko docela smrdí chemii, no, takže... Stavy tady nebudou asi vůbec dobrý, no. Ale jako dobrý, on možná nebude úplně špatný, jestli se dočistí doma. Tak paráda. No, tady nám zase něco hraje. Jestli mě můj detektorářský sluch neklame, tak by to mohla být i mince. No, teď už to nezní tak dobře, ale uvidíme. Co? Asi nějaký knofl. No, nějaký zinkový knoflík nebo něco takovýho. No. Skoro mince. Ale to po 10 kusech bordelu to vypadá, že by mohla být zase nějaká mince. Ježiš to. Taky úplně dožranej hliňas. S nánosama. Tady je to fakt agresivní to. Skoro abych šel pryč. Po 10 tunách bordelu tady máme nějakou minci. Taková malá, nevím, co by to mohlo být. Ta první republika. Nebo hliník snad. Mám blbej cit v těch rukavicích. Ani nevím, kolik to váží, asi málo. Já ho čistím, no. Tak hustě, to je to jeden Fenix 1964. To jsem teda životě ještě nenašel. Hlínkovej. To je dobrý to, premiérka. Teď mi tady padl takový silný signálek, kopu. Vidím zmuchlaný plech, říkám si, aj, šaj se, ale najednou to. Se tam objeví toto. A já si říkám, jestli by to nemohla být nějaká taková ta dámská spona. Secesní nebo něco takového kousek teda. Trošku to tak vypadá. Jich moc nemám, jestli to je ono, možná to je nějaký kování nebo něco, ale trošku to vypadá jak nějaká ta spona, no. A uvidíme.
No, u takovýhle signálu by normálně vsadil půlku levý ruky, že to je mince. Ale na tomhle zaneseném políčku, tak to si nejsem vůbec jistý teda. Hele, tak jo, tak je to mince, ale, nebo není možná, ale je to nějaký kolečko hliníkový. Vypadá tak moc hladce, tak nějaká fejková mince asi, co tady rozsypává zlomyslný zemědělec pro zmatení detektorářů. To je dobrý, no. Takže by si zase poštěstila mince. Trošku to tak vypadá, ne? Krýcárek. No, se trochu očistím, ale ty mince jsou tady šrot. Hrozný šrot. To je snad úplně nejhorší krýcár, co jsem kdy našel v životě. Jestli to je vůbec krýcár, ale asi jo. No jo, no, nemáme to jednoduchými objevitele. Živý povrcháček. A to zase bude bordel. To. Si fakt připadám jak nějaký ty objevitel, jak nějaký ty Krištof Kolumbus. Nebo ty kluci to. Ty kluci z cesty do pravěku. Prostě se tady brodím takovýmahle srágorama. A je to prostě zase nějaký plíšek hnusnej. Takovýhle plíšku já už mám ty úplně odhazovák, já to pak se vám ukážu na konci. To je šílenství. Hele, tady jsem vydláb něco zeleného. Takže by to byla konečně nějaká růže mezi trním. Ty kráso. Tak to je hodně vymazlený kousek přezečky. To je, to je teda jeden z větších kousků, co jsem kdy našel. Zdobená. Směděná. To je tak hustý. No, dobrý kousíček. To se počítá, to je fakt robustní. Jsem ještě nenašel. To mazec, paráda. A tak si něco kopneme rovnou takhle na kamerku celý, že jo. Tohle byl to dobrý signálek. Je on ještě v džouře schovaný. Nezbeda. Hele. Goldík. A nejspíš komunist. Ježíš, to tady jsou i ty koruny hnusný 1962. Tohle je fakt pěkně hnusodárný políčko, to není možný. No jo, super čupra, ale tak jako pohoda, no, taková ale podvečerní hledačka, baví mě to. Tak teď tu byl další mincovní adept. A je to tady to. Já teď nebudu chvíli dutat to. Protože to má takový docela dost stříbrna v okraje. Je to tady docela velký. Tak si chvíli budu představovat, že to je nějaký velký stříbrňák. A pak na to šáhnu a zjistím, že to je jenom hliníkový nějaký kolečko debilní. Takže chvíli počkáme. 1, 2, 3, no to by stačilo. Tak na to kouknem. Na to fakt není to stříbro. Ty krávo. To je snad fakt nějaký velký stříbro. Ty bláho. To není možný. Vypadá to teda. No ty krávo.
Vidíte to tady. Jestli to může být nějaký šestý krejcart. Co to tam je napsáno? Georgi. To čumím, to čumím. No, tak já to jdu trochu ošplouchnout, to je masakr. Je to masakr, nevěřím tomu. Tak teď jdeme určovat, jo. Jako jestli mě zrak nešálí, tak dole XV, 15. krejcar. Ale tady mě to docela mate, jo, protože tady je rok 1664. Takže to by znamenalo být jakoby Leopold, ne? Myslím, že je tenhle ten nějaký rok. Ale tady máme nějaký ten Georg. Takže já nevím, co to je za panovníka, no, já se v tomhle tomu moc nevyznám, no. Já tyhle ty mince nenacházím. Takže prostě nějaký Georg 15. krejcar z roku 1664, to. Jako masakr, no, je to asi můj největší stříbrňák, to. Koláč a hovado. A fakt je úplně tahle náhodná hledačka, to prostě všechno je náhodný, no. Každopádně jsem hrozně potěšený, když ten stav je takový trochu omlácený, ale bývají asi mnohem horší ty polní stavy, takže paráda, no. A já jdu ještě hledat, třeba tady bude mít ještě další kámoše. Super. Fakt super. No, teď jsem tady měl takový krásný silný signálek. Ale samozřejmě další bordel. A to mi vůbec nevadí, to já fakt teďka furt musím myslet na ten mega stříbrňák. Člověk prostě jde tady po tom políčku, jo. Tahá jeden bordel za druhým, fakt je tady hrozně moc bordelu. A stejně si v duchu furt říkáte, co když tady vypadne nějaký koláč suprovej. A najednou prásk, jo, a kouká na mě Georg, jo, jak bezďák z konťáku, jo, fakt mazec. Takže teď mi je nějaký bordel už úplně ukradený. Já mám svýho Georga. Tak povrcháček. Co to bude za hnusík? A z nějaký hliněš, ne? Totálně dožraný. No, to asi něj čistit nebudem. Ale už teda pomalu budu muset jít, no, tak uvidíme, jestli ještě něco padne. No, tak si dáme poslední signálek. Mám tak narvaný odhazovák, že se bořím toho půl metru do země. Naštěstí ho ty čongové ušili pořádně a netrhá se. Tak kouknem, co je tohle, znělo to docela fajn a frčíme domů. To jo. Je to mince. Trochu jsem jí nasek, asi hliníková. Hliníkový pěťák. Já nej trochu plivnu a očistím ho asi, no. No krása, to je krása. Tak já sám dojdu 10 metrů k pěšince a balím to. No tady máme ten slíbený bordel, jako je toho fakt hafo, no. Na to, že jsem tady nebyl moc dlouho, fakt to pípalo na každý metru, no. A takhle se to rozlišou chlapci od chlapů. Každý druhý by odešel hnedka, já jsem vydržel a stálo mě to krásného velkého stříbrňáčka, takže tak, no. No, tak to balíme. Cikády pěkně řvou, tady někde u moře. Takhle to nevypadá, ale už je tma. Hele, jo, tma. Takže hurá dom.